a originálu Michala Bačáka. Je to tento muž, kterého vám chci představit, i když jste se s ním už mluvili. Roušku dolů, abychom viděli. Je náruživá žena. No, je to výstava, na kterou já jsem se strašně dlouho těšila. Je to jednak nový autor, kterého neznáte, kterého vám tímto tady představuju, mladý autor, což taky málo by se stále, aby ulovila mladého autora. A hlavně ta jeho tvorba. Je to úplně všechno jinak, než na co jste byli zvyklí, když jste sem na vernisáže chodili. Je to úplně jiná poloha, jiný svět, taky pan Michal je prostě jiný typ umělce. A já jsem se s jeho tvorbou seznámila zhruba